Dostanete papírek. On můžete začít. Poznávejte. Za to 3-4 body, 3 až 4, minigol, bod a půl a test 3 a půl, dohromady 5, takže nejlepší výsledek. A ten malý papír se mi teď netko. Jedný pár to mě něco řekla, pak dostanete čas, co nejlepší, který je 8 minut. Vy tam dali mě tam tračný aparat. Čeká taky něco z odpadů. Další soutěž je druhá. Taky si procvičíte angličtinu. Ta soutěž se jmenuje Svět angličtiny 41 a skutí trochu šup. Nějak se vám nechce. Thank you.
ráda, my jsme třeba měli čekat, když to skončí chora, že pak máme něco pohledu. Do dvě hodiny, když to bylo. Slova se nejde vždycky, máte tam vždycky pět možností, jenom jedna je správně a za každou... Slyšeli ránu, jak spadl kámen ze srdce ředitelce soutěže Jarce Zinkové. 15. ročník proběhl, je toho dokladem. Vše proběhlo úplně beze zbytku ke spokojenosti jak vás všech. Takže... Společnost Jarce bude i nadále, pokud bude možno sponzorovat takovýhle nádherný akce jako jsou. Je to ze všech Boskovice. Dárky od našich sponzorů a také diplom za motýla. Zřejmě poděkování vám za dvoudenní práci, kterou jste odvedli.